Takže co se týče tréninku, tak jsme vybrali tady vlastně sestříhaný trošku tohle video, co teď vidíte, kde vlastně jsme dali ruce s Jirkou Borkovcem a s Markem Mandíkem. Oba vlastně soutěží v NABIE, Jirka Borkovec Mistr Universe a Mistr světa a Mára Mandík více Mistr Universe teďka čerstvě. Jinak, co se týče toho tréninku, tak jakoby s klukama se mi cvičí líp. Já vlastně ani jakoby žádnou holku nemám, se kterou bych mohla cvičit nebo tak, protože většinou samozřejmě o ty svaly jim nějak nejde. Takže co se týče toho, když mám takhle trénink s někým, tak cvičíme buď spolu s Jirkou vlastně pořád, každý trénink, nebo občas si to dáme zvlášť, třeba když nám to nějak nevychází časově, a jinak teda když cvičíme takhle s někým prostě jakoby navíc, tak většinou určitě vždycky to je chlap, protože jakoby ženský prostě necvičejí tímhle způsobem. Držím se těch základů k objemu, vlastně i v dietě potom se držím těch základních cviků, akorát třeba přidávám víc jakoby takových těch na to vytvarování toho svalu, ale co se týče objemu, tak prostě se držím těch základních věcí, snažím se jet prostě těžce, ale zase ne tolik, abych to jakoby nezvládla sama, takže prostě do těch 10 opakování nebo 12. Takže první jsme dali cvik na triceps, jak už jsem říkala, na té kladce. Použili jsme k tomu vlastně ten adapter trošku zkosenej, takže zase trošku změna. Snažím se aspoň, když už teda ten triceps na té kladce začínám většinou, tak použiju po každý jakoby jiný ten adaptér, asi nějakých možná i 6 sérií, protože první 3 jsem dala opravdu lehký a pak jsme dali 4 takový, který už se dali jako počítat, že už teda jako fakt cvičíme. Tady v tomhle tréninku, co jsme jeli ruce, tak jsme vlastně střídali triceps, biceps. Pro mě to je docela taková dobrá varianta, protože vlastně vždycky si ta jedna strana té ruky dobře odpočine, takže nemám úplně prostě strašně přepumpovaný úplně triceps, když jdu pak na biceps. Jo, takže vždycky prostě chvíli triceps, chvíli biceps, je to takový dobrý, pak jsou ty ruce takový napumpovaný úplně celý, je to prostě pro mě takový lepší způsob. Většinou to takhle dělám teď poslední dobou pár měsíců, ale samozřejmě někdy prostě jedu nejdřív biceps, potom třeba triceps, jako záleží na té náladě, i ty cviky, jak jezdím, tak taky záleží prostě na tom, jak se cítím zrovna. Další cvik, teda biceps, docela jsme si teďka oblíbili tenhle cvik, kdy vlastně prvních třeba nějakých 7 opakování dám v sedě, jenom tady ten poloviční rozsah, snažím se vlastně ty lokty držet pořád vzadu. A potom vlastně hned, když udělám 7-8 opakování, tak se postavit a jet vlastně celý rozsah. Trošku to připomíná takovou tu 21, ale my jsme si to malinko upravili ke své potřebě. Myslím si, že ten biceps takhle není tam absolutně potřeba nějaká těžká činka, protože to je tak brutální cvik, že prostě ty bicáky budete cítit, i když si tam necháte prostě úplně opravdu váhu, ze kterou normálně byste se možná rozcvičovali jenom. No a ten pásek používám, protože vlastně mi to líp drží ten střed těla a navíc mám jakoby teplé záda, když se potom potím, tak prostě mi jakoby neprofukuje pod tím tričkem, takže je to takový příjemnější. Jak jsem se na to zvykla, vlastně používám to i, jak vidíte, jakoby u tréninku rukou, kde v podstatě to není až tak potřeba, většinou se to používá třeba na nohy nebo na záda, když se jedou, ale já jsem se na to prostě zvykla, docela mi to vyhovuje teďka, takže to mám prostě i při tréninku rukou. Mára vlastně taky v některých chvílích mám pocit, že tam ten pásek má, takže je to prostě individuální záležitost tohleto. Myslím si, že prostě není nutný ten pásek mít jenom jakoby na ty cviky, u kterých se to vlastně používá, jakoby proč se to používá, ale může to být prostě i u jiných cviků, jako úplně v pohodě. Tady vlastně jeden ve třech, takže ta pauza je taková ideální, než se to naloží, sundá, než se to odjede jeden druhý, tak vlastně v podstatě i když to je malá partie a jsou to jenom ruce, tak prostě když se snažíme opravdu to jet úplně na maximum, tak ta pauza je tam taky prostě docela nutná, takže v pohodě úplně 2-3 minuty v podstatě, než to kluci odjedou, tak já mám vlastně pauzu, ale nějak mi to nevadí.
aspoň potom mám zase sílu na tu další sérii a nemusím prostě mít nějakou extra lehkou váhu kvůli tomu. Takže si myslím, že ve třech mě to vyhovuje úplně ideálně, ale samozřejmě každý je individuální, komu to prostě vyhovovat nemusí. Když jezdíme většinou teda ve dvou sirkou, tohle je jakoby celá výjimečná situace, že jedeme jakoby ve třech s někým, většinou jezdíme ve dvou, takže tam ty pauzy jsou mnohem kratší, jenom vlastně se sundají kotouče, naloží kotouče a jede se vlastně další série, nebo se třeba jenom napijem, takže fakt ty pauzy se snažím mít krátký, ale zároveň udržet tam prostě nějakou zátěž a nedávat si tam prostě málo, jo, jenom kvůli tomu, že mám třeba prostě 40 sekund nebo minutu na to se vydýchat. Tak potom další cvik, zase triceps, francouzský. Teď jsem se ho docela oblíbila, vlastně jsem to několik let, můžu říct, moc necvičila ten cvik, vyhejbala jsem se tomu, protože jsem nějak nedokázala přijít pořádně na tu techniku, bolo mě z toho loket prostě a měla jsem pocit, že úplně mi to jako nějak nevyhovuje, takže jsem se tomu vždycky vyhejbala, ale teď jsem se prostě rozhodla, protože ty tricepsy mám prostě špatný, docela si myslím, je to taková jedna z těch mých slabších stránek, tak tenhle cvik je prostě fakt podstatný na vybudování té hmoty na tom tricepsu. Takže jsem prostě se rozhodla, že fakt musím už nějak prolomit to a prostě naučit se pořádně tu techniku a pokusit se prostě trošku ty ruce u toho třeba nějak vytočit jinak, aby mě ten loket prostě nedělal problémy. No a ku podivu, prostě když jsem tomu dala šanci, tak teďka mi to jde úplně perfektně a oblíbila jsem si ten cvik hrozně, takže ho jezdím prostě prakticky v každém tréninku. Vyhovuje mi to teda víc takhle, když ležím úplně na té zemi, nevím proč, asi prostě na té lavičce, tam člověk musí víc s tím tělem držet tu stabilitu, takže tady prostě, když ležím, tak si můžu prostě víc naložit a nemusím řešit prostě, že musím držet ještě balans na té lavici, jo, tohle mi prostě vyhovuje víc, takže vždycky zapoju někam na nějaký místečko a hodně si to tam odjedu. Vlastně před chvílí tam bylo vidět, že cvičil tady ten cvik takovým způsobem, že vlastně jede ještě až do zádu úplně tou činkou dolů, vlastně takový napůl pullover v podstatě, kdy se krásně ten triceps ještě protáhne. Takže jsem si to potom taky chtěla zkusit a je to prostě opravdu zase úplně jiný impuls pro ten sval, jo, prostě fakt jako doporučuju to zkusit, je to prostě zase úplně něco jiného. Takže kdo už prostě má nějak tak ty cviky, jakoby, že furt jezdí to samý, tak určitě tady to třeba vyzkoušet taky, prostě je to zase změna, je to prostě jiný. Určitě se tam nenaložíte tolik, ale prostě perfektně to ten triceps protáhne a pak ještě třeba poslední pět opakování si dát úplně jenom jako kdyby bench na úzko, jenom prostě. Jsou to v podstatě takový tři cviky v jednom, skoro se dá říct, no. Ale fakt jakoby super cvik. Tak další cvik, zase biceps, jsme zvolili jednoručky v sedě, to je takový jeden zase z těch základních cviků. Občas to jezdíme prostě obě ruce jakoby souběžně, občas dáme každou zvlášť, střídáme to zase prostě podle nálady nebo podle toho, aby se to trošku střídalo, jo. Jednou to dáme takhle, pak to dáme zase takhle. Tady ten cvik vlastně je jeden z těch úplně nejjednodušších a nevím, ani v sedě vlastně si tolik nemůžu pomoct jakoby tím tělem, jo, ve stoje prostě trošku můžu si jakoby pomoct v podstatě celým tím tělem, jo, že prostě stojím, tak si to můžu dělat trošku jednodušší, ale v sedě je to prostě těžší a nemám tam takovou oporu v tom těle, takže musím prostě víc máknout těma rukama, ale to zase záleží prostě v jaký jsme náladě zrovna, jo, prostě jak to dáme, je to jedno, prostě i ve stoje se to dá, je to opravdu izolovaně člověk, když prostě si nepomáhá tím tělem a fakt se soustředí na ten biceps, snaží se u toho prostě si nedopomáhat takovýma těma souhybama, ale fakt prostě jenom jede ty ruce, je to prostě o té technice hrozně, dá se ten cvik udělat úplně blbě, dá se ten cvik prostě vodet úplně perfektně, striktně, takže záleží prostě zase na tom, jak to docvičí. No. Díky moc, díky. Na ty ruce se snažím prostě fakt těžký váhy, jakoby, co to jde, abych dala těch 10 opakování, abych věděla, že prostě už fakt třeba další dvě opravdu nedám, že to je prostě na max. Co se týče toho, co vlastně při tréninku používám, tak jsou to ty BCAčka s glutaminem, od Poriflex Fitness, teďka to je prostě značka, kterou jsme vyvinuli vlastně s Jirkou. Do půl litru si dám třeba vždycky dvě odměrky, což je nějakých
20 gramů zhruba. Takže další cvik na biceps jsme dali spodní kladku s tímhle rovným adaptérem. Zase taková další varianta, je to už poslední cvik na ten biceps, takže jako fakt už potom prostě vždycky zvolíme něco takového. Říkám zábavního, ale prostě něco prostě jiného, než jsou ty základní cviky, takže buď ve stoje prostě spodní kladka nebo protisměrný kladky na biceps, nebo prostě takhle třeba to, co vidíte teďka. Je to v podstatě takový obdobný, jako je vlastně skotovka, kde ty lokty máte před tělem. Tenhle cvik jsem se taky docela oblíbila, je to opravdu perfektně cítit, až úplně prostě nahoru ten biceps, úplně prostě až přesně pod tím ramenem. Takže další cvik na triceps, no vlastně poslední cvik, jsme dali kladku jednou rukou, to se vlastně snažíme tady konkrétně v tomhle tréninku jet tak, aby u toho zabírala víc vlastně ta vnější hlava toho tricepsu. A zase je to prostě poslední cvik, takže je to prostě takový nadabudování, jakoby musí se držet ta ruka fakt v té pozici, aby prostě se cítili, že zabírá ta vnější část toho tricepsu. A zase nevím, co víc jakoby k tomu říct, jo. Tady prostě nějakých těch 10, klidně 15 opakování, prostě hlavně je to fakt jakoby nadopumpování. Takže po tréninku upload. Tak je 60 gramů. Takže asi takhle nějak tak zhruba k tomu, jak vypadá ten objem u mě, ten trénink. A další vlastně video, který budem dělat, už bude v podstatě z diety, vlastně ze začátku diety, protože tady vlastně už mě čekají jenom poslední 3 týdny objemovky a potom už začínám s přípravou na soutěž. Takže dneska máme 22. ledna a zhruba za 3 týdny začínám s dietou, protože v červnu mám závody. 21. myslím a 27. týden na to mám ještě jedny závody potom, takže budu to směřovat tam. Teď dneska teda si ukážem, jak jim v objemu, protože ještě teď ty 3 týdny prostě cvičím standardně objemově a jídlo to samý. Teď budu dělat teda klasika, prostě kuře, rejže, prostě asi žádný zázrak, všichni to znáte, ale ukážem si, jak to dělám já, kolik oleje, prostě v objemu to neřeším, takže dělám si sirkový jídlo dohromady, to znamená, že prostě normálně kuřecí prsa. Tak, tady s tím si můžu dát asi teda rozhřát už olej, klasický řepkovej, olivovej prostě používám, když už to je hotový, potom zastudená. Takže se toho nebudem bát. Já říkám, fakt to neřeším prostě, no. Jako co se týče objemu, tak hlavně, aby se prostě snědlo, co se má a když mám na něco chuť, tak si to prostě dám a nějak se jako neomezuju, prostě přejídám se, ale nedotržuju to nějak extra striktně prostě, no. Takže udělám takovýhle nějaký kousíčky. Z určitých důvodů prostě jsem se rozhodla, že přestoupím zpátky vlastně do NABY, kde jsem závodila už 2009, 2010, protože vlastně tu kategorii, ten ženský bodybuilding, vlastně 5BB úplně vymítili, zrušili prostě. Na amatérské úrovni už vůbec tam nejsou žádné kategorie a v profi vlastně teď už jakoby to taky nějakým způsobem úplně zahrajou do autu asi, takže a fyzik jsem zkusila a jelikož prostě se mi ty svaly líbějí a snažím se prostě nabírat, být velká, prostě líbí se mi to, tak nechci soutěžit prostě s holkama toho typu a nechci vypadat jako oni, nebo prostě nelíbí se mi to jakoby jenom takhle málo svalů, jako určitě prostě
to uznávám jako samozřejmě dobrý, jako prostě chápu, že některý nechtějí být velký, ani nechtějí být figur, takže pro ně to je prostě ideální kategorie, ale samozřejmě, že ty hodně osvalený ženský pro tu normální populaci lidí nejsou jakoby moc normální, ale já prostě nepotřebuji být normální, nepotřebuji, aby normální populace mě nějak jako obdivovala nebo uznávala, prostě dělám to, co mě baví a to, co prostě chci dělat já, že jo, takže jestli si o tom někdo myslí prostě něco jiného, tak samozřejmě na to má svoje právo, ale já taky neřeším, co dělají ostatní lidi, že jo, jestli cvičejí nebo jestli prostě doma žerou pochoutkový salát. No nějak moc se s tím jako nepářu, protože bych to dělala hrozně dlouho, vždycky toho kuřete děláme prostě takhle, aby jsme to měli pro oba na nějaký 2-3 dny, že vlastně je to kuřecí, jíme zhruba 2x denně, pak samozřejmě nějaký vajíčka, protein, nebo třeba kotyč, prostě pro změnu, nebo já nevím, tvaroh. Jo, v tom objemu je to takový, občas si dám i pečivo, prostě nejím jako furt rejži a brambory, jenom jo, když mám prostě chuť, tak si koupím šunku nějakou, třeba 95%. Každý to jídlo, co za ten den sním, tak aby mělo prostě 20 gramů bílkovin třeba v té jedné porci a ty sacharidy fakt neřeším, prostě když mám hlad, tak prostě sním, nevím, 200 gramů brambor třeba uvařené, když nemám, tak jich sním prostě 100 a nepřejídám se prostě zbytečně. Jo, hlavně prostě ty bílkoviny, abych do sebe dostala, pak to jde stejně do tuku, takže já ten tuk jako nabírám docela solidně. Takže prostě zase se snažím, aby to nebylo úplně strašný, abych s tím pak v té dietě neměla tolik práce prostě, no. Takže kuře hotový, zapomněla jsem dát dělat ryži, což normálně běžně dělám nejdřív ryži a potom začnu dělat kuře. Dám dělat asi, protože nemáme moc času, tak nějakých 300 gramů. Ty staré že a 2x tolik vody, to znamená 600 vody. To klasická jasmínová ryže. Jo, a ještě tam na papriku, aby to nebylo tak strašně hnusný a suchý. Kolik to aktuálně mám? 68. Myslím, že teda můj cíl bylo dostat se na nějakých 70, ale už prostě to nešlo. Už si myslím, že bych akorát zbytečně byla akorát tučnější a tučnější, takže to zase jakoby nemám zapotřebí jako za každou cenu mít úplně tolik kilo, abych pak měla problém prostě s tím tukem zbytečně, takže jsme skončili na těch 68. No a uvidíme, jak to půjde dolů, no. Takže teďka vlastně na poslední chvíli vařím, že jsme ještě museli na nákup. Poslední dobou nějak stávám trochu díl, takže moc nestíhám, ale to je tím, že vlastně chodím pozdě spát, protože jsme do 10 vždycky do fitku a pak se třeba jdem na trénink, že jo, takhle pozdě, takže poslední jídlo jim třeba ještě ve 12 v noci. Normálně i sacharidy si dám, prostě teďka fakt to neřeším jako ve tom objemu. A takže to mám celý takový posunutý prostě, no, takže chodím vlastně spát někdy v půl jedný a vstávám prostě třeba po tý devátý někdy díl, no, takže prostě teď dělám to maso a od půl čtvrtý máme klienty ve fitku, takže musím mít připravený s sebou jídlo s tím, že vlastně vždycky na ten trénink večer, že jo, takže jedno jídlo prostě, abych si snědla ve 4, 5, 6 a druhý třeba v 7, takže ve 4, v 7 to jsou dvě,
do těch 8 do 9 to strávím a do těch 9 zhruba chodíme na ten trénink, kdy už je tam těch lidí míň, takže se dá jakoby se zacvičit úplně v pohodě, nebo prostě. Takže 2 jídla vždycky s sebou do práce. Co v práci jde? V práci cvičím prostě samozřejmě individuální lekce s klientama a nebo jsem za barem podle toho, když na někoho mám nebo nemám, nebo když má Jirka, tak se střídáme, že jo. Já jsem za barem, nebo tam prostě máme brigádníka někdy, když jsme za, jakoby u klientů oba. No jinak teda po objemu jsem říkala, že to nepočítám, nepíšu si to, prostě už to mám tak nějak ve boku jakoby za ty roky. Samozřejmě si to jídlo třeba navážím, abych prostě to měla úplně přesně, ale nepíšu si to nikam, prostě vím, že si dávám na porci třeba 150 až 200 hotový rejže, podle toho, jestli mám hlad, nebo jestli mám ještě nějakou zeleninu k tomu. A masa si dávám, tak se třeba kuřecí, když vezmem, tak 80 až 100 gramů prostě a jakoby víc toho nesním. Snažím se prostě jíst jakoby míň a častěji, než si dávat velký porce, prostě, který pak jakoby nesním. Ale když se vrátíme k dietě, tak tam samozřejmě jakoby si to zaznamenávám hodně. Mám tady prostě napsaný úplně kardio, kolik vážím, prostě kolik čeho jsem snědla, i když je to dost jakoby podobný ty dny, takže tady prostě si píšu úplně kardio ráno, večer, prostě kolik jsem vážila, vitamíny, prostě množství jídla, BCAčka, všechno. I když je to stejný, tak pak prostě večer mám jakoby přesnej přehled o tom, jestli ty naplánovaný třeba sacharidový vlny, který zrovna mám, tak jsem dodržela prostě, jo, a tak, no. Je to pro mě prostě potom takový přehlednější, že se můžu podívat třeba zpětně i potom za 2, za 3 roky nebo za 10 let, prostě jak jsem to dělala, jak ta forma třeba vypadala, kolik jsem toho jedla a tedy ano. No, co se týká doplňků výživy, tak samozřejmě používám, jako každý prostě, kdo to dělá nějakým způsobem víc vážně, nejen tak kondičně. Takže asi možná víte třeba některý, kdo třeba trošku to sledujete, nebo Jirku Borkovce, tak že máme vlastně Metafor značku, kterou sem vlastně dovážíme z Rakouska jako jediný. To fakt super produkty. Snažím se ty doplňky používat až prostě potom, když už mám všechno jídlo jakoby třeba snědený, jo. Prostě nepreferuju nějak, jako, že si dám prostě 3x, 4x denně protein místo prostě hlavního jídla, to zase jako prostě nebudu kecat, jo. Takže co se týká normálního proteinu, který si dávám po tréninku, ještě teda s glukózou, abych prostě doplnila ty cukry, který vlastně vydám rychlý, tak tady ten masový, vlastně to je 80 až 82 jakoby procentní protein, takže úplně ideální, prostě bohatě mi to stačí, jakoby v tom objemu to prostě nehrotím, jo, takže tohle. A když to mám tak 2-3 měsíce vždycky třeba po tom tréninku, že si dávám prostě protein s glukózou a pak zase třeba na 2-3 měsíce beru tohle, tady teda to mám jenom na ukázku, jakoby daný ten upload, jinak teda samozřejmě mám velký ve fitku. A ten teda používám po tréninku, zrovna teďka v této fázi teda vlastně obsahuje to prostě všechno, co po tom tréninku člověk potřebuje. Jo, prostě 3 druhy kreatinu, tady prostě je to v podstatě takovej gainer, ale chuťově to vůbec ty gainery naše nepřipomíná absolutně, jo, protože je to spíš prostě chutná to jak ovocná tříšť, jo, když to přeženu, prostě vůbec to nemá nic společného s takovým tím mléčným, čokoládovým typem, který jakoby většinou prostě tady jsou. Tohle je třeba příchuť marakuja, máme ještě pomeranč, mandarinka a ještě máme malinu a je to prostě fakt takový ovocný, kyselý a je to fakt hrozně dobrý. Prostě nejřív poprvé, když jsem to ochutnala, tak jsem říkala, tyjo, tak to je prostě kyselina, ale strašně jsem se na to zvykla a už mi to vlastně hrozně chutná, už z toho nemůžu bejt. Takže ten návrat k tomu proteinu s glukózou, ten už teď vlastně nezažiju, protože už půjdu do té diety, ale kdyby byl, tak by byl docela asi teda takovej, že bys mi moc nechtělo, no. Jinak tady ještě vzadu je gainer, který teda používám někdy, když fakt nestíhám. Nebo je to vhodný pro někoho, kdo prostě nemůže přibrat a všechny ty jídla, který si má sníst, tak prostě sní. Tak ještě do toho prostě narvat tohleto mezi tím, aby opravdu prostě ty energie do sebe dostal hodně. Takže proto je tady prostě pak úplně ideální gainer. Já ho používám, když třeba prostě nestíhám někdy, tak si dám 2 odměrky, nebo když vím, že prostě nebudu někde jíst kuře z misky studený, není to prostě zrovna vhodný pro mě, jedu někam, kde to prostě není reálný, tak si vezmu tohle, je to fakt prostě, ale už jenom když prostě není zbytí. Jinak teda, ještě tady máme aminy, ty si dávám, když mám třeba těch bílkovin v tom jídle míň, nebo nevím, když mi třeba toho kuřete zbyde málo, už prostě jenom 50 gramů, tak si prostě ještě dám tady ty aminokyseliny, teda taky od Metafor. No, tady teda BCAčka, ty tady mám
To spíš pije Jirka jakoby ráno třeba nebo v noci, když se zbudí, když má žízeň, tak se dělá prostě BCAčka, to jsou teda naše, to je naše značka. Teda piju při tréninku, dvě odměrky. Každý trénink vlastně, ještě máme příchuť ananás. No, co tady to kuře teda? Vždycky to kuře teda dělám nejdřív takhle, aby se mi to zatáhlo. A teprve potom dávám koření a sůl, protože když to tam dám, když je to úplně syrový ještě, tak samozřejmě mi ta sůl veškerou tu šťávu z toho kuřete úplně vycucne. Jo, dáme třeba tohle grilovací. Nešetříš koření? Koření fakt nešetřím, no. A normálně se do toho dám i třeba i prostě pak hořtici ještě nebo kečup. Zvlášť druhý den, když už to je takový z té ledničky, jakoby nic moc. Minut, jako ta příprava je prostě úplně 10 minut, než to nakrájím, že jo. Rejži dám prostě dělat a tady to nakrájím a hodím to na pánev a trvá to 4 hodiny. Když toho dělám takhle hodně, tak samozřejmě třeba 20 minut to trvá. No a rejži nám cvakla, takže už to můžu dát do misek. Tady ta velká teda, to je Jirková, do toho mu dám dvě jídla, protože si taky vždycky bere do práce dvě. Máme to vlastně úplně totálně stejně načasovaný, i spolu cvičíme, takže i to jídlo máme ve stejný čas. Jinak teda ještě tady máme aminy, ty si dávám, když mám třeba těch bílkovin v tom jídle míň, nebo nevím, když mi třeba toho kuřete zbyde málo, už prostě jenom 50 gramů, tak si prostě ještě dám tady ty aminokyseliny, teda taky od Metafor. Tady teda BCAčka, ty tady mám, to spíš pije Jirka jakoby ráno třeba nebo v noci, když se zbudí, když má žízeň, tak si dělá prostě BCAčka, to jsou teda naše, to je naše značka. Ty teda piju při tréninku, dvě odměrky. Každý trénink vlastně, ještě máme příchuť ananás. No, co tady to kuře teda? Vždycky to kuře teda dělám nejdřív takhle, aby se mi to zatáhlo. A teprve potom dávám koření a sůl, protože když to tam dám, když je to úplně syrový ještě, tak samozřejmě mi ta sůl veškerou tu šťávu z toho kuřete úplně vycucne. Jo, dáme třeba tohle grilovací.